Já vás moc zdravím a chci vám říct, že legenda mého dědečka právě ožívá. Víte, když jsem byla malá holka a měla jsem na duši nějaký splín, a že se to dělo docela často v jisté době, tak mě můj děda vyprávěl pohádku o legendární knížce, do které dobří lidé a andělé a bytosti, které nejsou v této pozemské realitě, zapisovali věci, které vám pak v tíživých a komplikovaných situacích mohly pomoct. A já jsem tu legendu milovala a teď na tyto Vánoce, na letošní Vánoce 2021 jsem se rozhodla, že ji chci oživit. A proto, pokud chcete být součástí, tak přijďte do uzavřené skupiny na Facebooku s názvem Detoxikuj život a tam u připnutého příspěvku nahoře se zapište do seznamu. A potom ta putovní knížka, kterou vytváříme všichni společně a která je plná prospěšné energie a radosti, dorazí i k vám. A můžete jí mít doma týden a můžete z ní čerpat a můžete naopak ostatním poslat to, o co vás v této knize žádám. Takže pokud chcete být součástí tohoto řetězce, tak neváhejte a tady u toho videa najdete link, kde se dostanete do skupiny, kde se můžete zapsat. Víte, chci vám poděkovat za to, že jste, že mi píšete, že máte rádi projekt Detoxikuj život a že společně se mnou míníte vědomě vytvářet lepší svět. A hlavně, společně se mnou si vytváříte mnohem plnohodnotnější a lepší život pro vás. Takže se mějte krásně a pojďte na to.